Přál bych si novýho kompa. S procesorem Core i7 na 5 GHz s 8 MB cache pamětí. Dvě grafiky v SLIčku, ramka aspoň 64 GB na 2 GHz. A terový SSDčkový disk, ale to je asi jasný. Máš to na Tommy Cupu, viď? Jasně, že mám. Nebudu riskovat, že dostanu to, co posledně. Je čas na písničku. Přidej si svá přání na Tommy Cup Wishlist a máš jistotu, že dostaneš přesně to, po čem toužíš. Na Tommy Cupu si tví přátelé mohou dárky tajně zarezervovat, takže nic nedostaneš dvakrát. Tak vyzkoušej Tommy Cup hned teď a staň se mistrem v dárkování.